O můj bože, ty kokot! Čau lidi, no, stal se incident. Není to na streamu, ale mimo kameru. Přišel jsem z práce, přesně ve 22:00. Na první pokus jsem dal Theory of everything. přikládám teďka menší video, kde jsem to zvládl, jo? Tak se dívejte. O můj bože, ty kokot! Jebe ti! Tak čau bro, čau, první pokus. No. Takže to bylo všechno, omlouvám se všem, že to nebylo na streamu, ale doufám, že vám to takhle stačí. Doufám, že tam je čistá reakce. Teďka Clubstep. Se na to, dívejte na to. Já někde furt ta kamera. Tady Clubstep. 52%. Proto si aktuálně tady dám červenou barvu, bro. Jsem rád, že jsem zvládl tady tu zhovadilost. Všechno tady dám, jak by to dlouho trvalo, kolik mi to trvalo hodin. Tady, kolik mi to trvalo hodin. Potom kolik minut. Potom kolik pokusů. A potom kolik, nevím, to je jedno. Dobrou noc, mějte se pěkně. A čau u streamu u Clubstepu. Čau.